Čili jste ready? Jste ready, že se podíváme na všechny klipy, co jsme tady kdy udělali? Asi jenom ty nejpopulárnější bychom mohli dát. Videa, klipy. Yes, ne, pesíku? Tak, nejoblíbenější celkově. Oh, let's go. Oh, ježiš, on tam je vetus, ty je. Yeah. Tu už tady dlouho neslyšel to slovo. Mám sluchátka na max, no a jako, co já s ním jako doslova? Tak. Čete. Jsme tu. Tak. Začíná to, kámo, tady ten klip jako asi nemusíme pouštět, že? Tady ten klip asi nemusíme pouštět. Rendle, máš nejlepší klip za celou tu dobu mýho streamování. Čete, můžu poprosit nějaký klap do chatu? Tak. Dobrý. Rendle, dobře ty. OK. Máme tady finančák, to víme taky. Ale nevím, co je tohlensto, jakoby. No dobrý, to je jako, no nevím no, to je... On Drago, někdy, Drago, jo, přesně, všechno, to je, kdy jsi vzal tyhle nějaký uzel, tam, kde máš vodu, takovou tu osu... Mori, pak nám ukaž tvoje nejoblíbenější ze všech klipů, té. ...trušku, ty kde jí chceš prostě vyjímat a vezmeš ji a ždímeš ji a říkáš si, na chvilku bude suchá, ale píču, pak ji stejně musíš dát na věšák, aby doschla, vole. Takhle to můžu dát, abyste to viděli. Jakoby já bych chtěl strašně vypnout můj stream. Já potom musím otvírat v novém okně. Já to vždycky musím otvírat v novém okně. Jakoby nechápu, proč je tady ten klip tak populární. Cere, zdravím tě. A Peli, děkuju za 100 bytíků, velký příští tobě. Tvůj nejoblíbenější, kámo, mám tam pár oblíbených klipů. Co si budem. Dý a trouba, to je jako... Mune. Děkuji za tvé vyjádření, které jsem na svém videu. Ty vole, já dost, ale! Pičo, vole! Teď rozvládím. Kámo, prostě tam pevnost, nebudu tam mluvit, tak potichu a najednou dý. Děkuji za tvé vyjádření, které jsem na svém videu. Ty vole, já dost, ale! Pičo, vole! To je super. Teď rozvládím. Ono to je slyšet? Ono to je slyšet? Jo, to samozřejmě, že to je slyšet. To jako nešlo doslova přeslechu. Počkej, já musím někam dát tu webku jinam, že? Já tu svoji webku musím dát někam jinam, protože vy tady pak nevidíte... No, doslova vidíte jako hovno, no. Co takhle? Počkej, ona tam je trošku pohnutá. Takhle dobrý, čete? Takhle dobrý? Takhle good? OK. Týdman streamer a dost, držu. Zničíme ten tank a budeme mať... Ježiš, to byl ten granát, ty vole. Nevadí. Zničíme ten tank a budeme mať... To byl ten granát, chat. No. Kam můj výraz na konci mluví za vše. Kámo, jako... Jako netušil jsem, no. Jako slyšel jsem, že se něco odjistilo, ale nevěděl jsem, že se takhle odjistuje granát. To bylo poprvé, co jsem odjistil granát, takhle, no. To je jako... No jo, no. Hele, stalo se. Já jsem to vypnul. No já jsem pičus. Ach jo, já jsem to vypnul, tak znova. Tam nejedu rychle, jsem šikovnej kluk. Já jsem, kámo, doslova jsem to před chvilkou udělal a teď jsem na to zase zapomněl. Protože jsem prostě opičák. Já jsem prostě opičák z Kung Fu Wandy, ale bohužel ne Kung Fu. A ne tak chlupatej, no. No. Jakoby jo. Tak, jsme tady zpátky. Co tady, to je idiot? Kdo to je? Co to je? To je Tron? To je Tron? To nic moc nebylo. Jak jsem se otočil? Mm-hmm. No, já se nebojím furt otáčet teď.
Nejhorší bylo, že on byl přede mnou. Ty debil! Fuj, to je idiot. Já to nebudu hrát. Tady se ještě neřešil DMCA? No to mě poser. Jo, kámo, tohle z toho je klip, který úplně všichni lidi, kámo, 110 tisíc followerů, nice, PogChamp. Tohle z toho je klip, který strašně rozhořčilo strašně moc lidí, protože Marvex má na tapetě svoji polonahou přítelkyni. A nejlíp, vole, moje... A není to nudeska, tam doma je oblečená. A ona to má na Instagramu a všichni mi spomohli. More, musíš rychle odstranit ten záznam! Marvex tam má svoji přítelkyně! A já úplně a dost. Určitě, já jsem to zase posral, že? Že jsem to zase otevřel blbě. No jistě, okay, že jsem to zase... No jistě, jsem to otevřel blbě, jistě. Vole. Jsem úplně idiot. Světluj, zdravím tě, ahoj, jde na streamu, ahoj. A je v píči? To je co? Kam to musí být strašně starý klip, třeba tohle. Že bych chodil po lávě, ty kurvy. Já už vím, co to Oni je. Oni OP, OP. Ty tam... A ty si... Já jsem v lávě, kámo. Já jsem v lávě, ty debile! Tak já jsem mrtvej. Já jsem mrtvej, kámo. Nekece. Já jsem mrtvej. Livni to. Já nic nemůžu. Livni. Já fakt nic... Livni to. Kámo, tohle byla doslova první záchrana na mineru, co se kdy uskutečnila v lávě. Takhle. Jo, to byly časy. A arma, no jo, armička. Tak mi docela mi chybí jako arma, no. To nebyl nás smysl. Ty vole, to není možný! Ty vole! Ty krávo! Jo, se vás ho... Nejhorší je, že nás pak dostihla ta svině, vole. Co tohle je za klip? Dobrý, ale dobře jsi skákal. Jo. Tě ještě holka neřekla, viď? A co dělat? Teda holka! Počkej, a co uděláš? To se nebudem bavit, o tady to. Náhodou to je třeba to dohodu. Kámo, úplně... Jakoby už je to nejlepší. Asi... Strašný klip. Tohle je ještě horší klip, jako by. Krásně jsem teďka otočil, krásně jsem teďka otočil. Vy mi radši neblbni, vole. To skutečný. Já jsem pedofil, teda jako ten nejsem... Prostě, to je pedofilní dodávka, já jsem to chtěl říct. Morito posral. To se nedivím, to se, jako divím se, že jenom jeden klip se jmenuje Morito posral. Jo, to jsem posral. Já jsem se padnul třikrát. Kámo, jaká, já jsem strašná opice. Morio se spavnul skeleton kůň, jo, ty skeleton kůň to byly popičinou. Různých piknikových grilovaných. Pojď ven, pojď ven, pojď ven do... To nebylo popičinou, toto se mi stalo poprvý a asi naposled. Tu máš hejzle, to všichni známe, to ani nemusím pouštět. Vím, že to si přehnal, tam možná, že bude N-word, to radši nebudu pouštět. Nejstrašidelnější strašidlo Míša, jistě. Kde je? Kde seš? No, ty pičo! Kámo, tady jsem se málem posral. Tady jsem se málem jako doslova posral. To bylo strašný. Tohle byl největší děs, co se mi zatím... A dost, pesíku, vole, ty tam žereš hovna, tak teda ne. To bylo strašný. Kámo, to jsem se fakt jako lekl hodně. Použijem obě dvě vehikly, ne? To byl můj příjezd, vole. Dva jdou z toho auta a dva jdou do pásu. Závodsky, ty jdeš se mnou, ty určitě nejdeš nikam. Jaký dítě je nasranej. Třebuji ještě dva, kdo to umí, do stroupy řídit. Pevně, co se stane. Jak jsem se prostě lekl. Třebuji ještě dva, kdo to umí, do stroupy řídit. Dobrý, díky, Kraus. Kdo zůstává teda pěší? Mitch, Jirka, Zavodský a já?
Kámo, tady na tohle dítej neřekl, to si do teďka pamatuju, že myslel si, že se boj odehrává u nich, ale ne. Boj se mezi tím odehrával na jihu. Takže jako... Ach, jich ouvej. Můžeš mě zachránit, to znám, ten klip známe. Já to udělám. Ne, já jsem se posral. Já to udělám. Ne, já jsem se posral. Ježíš, držu bumory. Dobrý, tak. Co tady může být dalšího? Co to? No, v tom bude zelí, ale korej... Fuj, toto je humus! Okay. Dva měsíce boj s ex. Dárku, co jsi to udělal? Dárku? Dárku, co to je za... Tak ty... Mori, keď mu Bigě pošle holky z jeho Instagram DMs. No, v tom bude zelí, ale korejský... Fuj, toto je humus! Okay. No, v tom bude zelí, ale korejský... Ty jsi takový kokot. Erimi, děkuju moc za ty dva měsíce. Kámo, já doufám, že se to přišli dobře. Já ti můžu, Erimi. Děkuju moc za ty dva měsíce, které se byl velký příštěj tobě, svekám klovouček. A děkuju ti strašně moc za ty dva měsíce podpory. Velký příštěj tobě, děkuju moc krát, děkuju ti, děkuju moc, děkuju. Jo, můžem pak něco udělat tečko, já jsem se strašně rád zahrál armu. Hlavně, aby mi to šlo. Ty jsi největší čurák, ano, to se dostalo do celostátního YouTube, do celostátních klipů. Marvex skill. To je klipně, to ty pičo. Ty jsi největší čurák. Ty jsi největší čurák. Ty vole! Kámo, dej, udělej si... Tohle bylo fakt strašný. Tohle bylo ještě horší, co se tady stalo. Vosaaap! Ne! Ne! Botman mi prostě neřekl, že mám stále držet Ypsilon, vole, no. Vosaaap! Ne! A já jsem ten vrtulník tak strašně chtěl, ty vole. Tohle je s tím dým, tady nemusíme koukat. Dave A velký, co počít co? Moment, DJ. Davide, ty ses asi posral, kamaráde. Davide velký. Co je tohle? To si vážím, děkuju. Dítej neho bolí hlava. On zase chlastal. Ok, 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 to známe. Starý časy. Kámo, to není zase tak starý. Tohle je Cuky a ten troll, ten byl po piči jako mraky. Napověděl jsi mě nebo jsi mě bejtnul? Napověděl jsi mě. Kámo, doslova. Takže jsi mě bejtnul. Kámo, tady nejseš prostě mezi krávama. Ty říkal, že jsi tě bejtnul, vole. A proč? Jsem říkal malou nápovědu. Kámo, tohle je dobrý jako svině, no. To je jako, to jsem ho tam bejtnul jako, tohle to známe. Nevím, jestli se na tohle chci koukat teď jako momentálně. A Pitrisku, děkuju moc, ty 4 měsíce resabu, velký příšej tobě, smekám klobouček a velký příšej tobě, že jsi tady, takhle ty 4 měsíce, děkuju moc. Moruš, máš všechny dárky, jo, mám všechny dárky, děkuju moc, ty 4 měsíce, Pitrisku, děkuju moc. Dokonce i zabalený. Tohle je výborný klip, no. Tohle je výborný klip. Já mám to. Kámo, prostě to vypadá jak tank. Prostě to vypadá jako tank. Tank? Čum, to vypadá jak tank. Kde? Ne, sorry, dobrý, v pohodě, nic dobrý. Kde? Ne, to prostě vypadá jak tank z dálky. Kámo, co jsi prostě někde viděl, ke? Mrý. Kdyby to byl cash, ty vole, kdyby to byl cash.
tak. What the fuck, rip mi krák? 74. Co to bylo? 74. Co to bylo? Co to bylo? Co to bylo? Cuky? To byl tvůj mikrofon? To byl asi Cuky, kámo. A co se stalo? Slyšeli moment. Kámo, tak no, tak to... Kámo, nevím, co jsi udělal s mikrofon? Ach jo. Protože tohle je tak slavný klip, kdy tam nic není, ne, na tom klipu. Ne, sám jsem se nebalil. Slové jsou hrozný staviči. Viděl, že to tady mám. Možná ještě nějaký další věci tady objevím, protože lidi, já jsem tady fakt docela chvilku teďka nehrál. A... Gameři, je tam ještě něco, co by mě mohlo zajímat? Je tam ještě něco... To, proč to nejde do klipu a proč to má 370 zlínutí? Zachraňte Moriho. Vím, co to je. Kámo, tohle je nejlegendárnější tajmy. Mám halucinace. Něco k nám letí. Dobráku. Zachraňte Vojina Moriho. Zachraňte Vojina Moriho. Kámo, tohle je prostě... Kámo, tohle je prostě legendární klip jako svině. To je jako, nikdo nic nemůže, Marko, zdravím tě. To je jako... To je nejlepší, že pokud lidi to nechápou, tak mě ten DJ neslyšel, co jsem řekl. A on to řekl úplně v tom stejným. Jo, tady jsem nasral Batmana, to si taky pamatuju, pojď! Ty to jdeš jak pomalu, ne? Tak, a teď si myslíš, že kdyby si pomalinku padal... No, jsi tady, aha. Můžu s tím Peugeotem. No, dojď to, Batmana. Nic to laglo! Batmane, tudy ne. Co to je? J-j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 
další mrtka! Já ti... Debile! Dobrou jsi mu dal. To bylo dobrý stream tady to. To si musíme někdy zopakovat, ale tady ty hejsty. Ještě třetí. Jo, mám vzít pičo, tam pravo. Kámo, musíte mi vysvětlit, jak Davey, hej, prostě borec, který vypadá takhle, ty má furt jeho plešku, jak mohl udělat něco takovýhleho? Ještě třetí. Jo, mám vzít pičo, tam pravo. Pravo, pojď tam vzít. Kámo, co to za irrej? Jako, to je nejvíc, no, no to je. Ale vole, tak Honzík by ti udělal, ty ve. Můžete mi říct, proč mi tady vytrháváte z kontextu věci, které absolutně nejsou pravda? Čete, můžete mi to vysvětlit? Čete? WTF? Takže takhle dobré, jo? Vy tady budete na mě takhle zlí. Okej, okay. Okej. Okay. Jo, to myslím na kamarády. Chat! Chat! Ty furt souložíš a nemyslíš na kamarády. A jo, ne, to ne. Jo, to, jo, myslím. To myslím na kamarády. Dobrý, dobrý, nebo. To je výborný klip. A ty si myslíš, že jsem asi úplně blbý? Ty si myslíš jako, že jsem úplně blbý? Jo, to je ten na piču. Cítíš se jako dobře, Big je, vole, Big je ho na stranost. Moc to vážím, děkuju. Vy co spamujete ty znaky, cítíte se jako dobře? Já jsem odbutuju, vole! Dý uteč? Jo kámo, to bylo nej... Musíte někdy zahrát se pásno fobii. Ale Dý má co říct! O, ono to pomohlo, ono to pomohlo! Byla před dveřma. Vole tam! Je u tebe! Dý uteč! Vyvoj to! Dý utík! Se líbí! Dý uteč! A Dý! Vole tam! Je u tebe! Dý uteč! Vyvoj to! Mám to! Dý utíkej! Je před tebou Dý! Dý teď! Já jsem si koupit VR-ko! Běž s hlavou dolů a běž rovně! Já jsem si koupit VR-ko! Pro hluchý to známe!
Jakub Destro, doufám, že tady není Jakub Destro, protože on by mě zabil. Protože vím, že Marvex ukradnul Jakubovi hlavu draka, kterou jsem já teď získal. To mělo být tak, jako by do videa. Dávám. Doufám, že si ji slavnostně. Oh. To jsou babičí klipy nedali, že? Počkej, ty na to máš, ježiš, já už to chápu. Co je? Mě to dosláš potom. Ty seš takový zmetek. Jak ty můžeš dělat kně... Máš vůbec místo na VR? Hele, tečko, když jsi tak na můj YouTube, tam jsem udělal studio tour. Myslím, že tady mám dostatek místa. Holka na V, OK, to je dobrý klip. Nikdo, OK, to nebudu pouštět. Plebův sexy hlas, to. Co je tohle? No super, vole, a co teď tady mám jako udělat, vole, Jay? Poslal jsi mi, vole... Aha, dobrý, už je to zaplacený. Okay. Chápu, co jsme tam dělali, tam jsem kupoval ty Better TV Only, chápu. Když má dva zpívají to... kámo, Závodský je taky legendární klip. Poslední mise v... Závodský? Už vím, kvůli čemu je kopilot jinak. Už dobře vím, k čemu je kopilot. Moc dobře to vím. Počkej. To bylo procítění. Co? Vůbec jen se to je zaklutilo. Škoda, že to úplně změnil ten content. Mě to mrzí, ty vole, a tak byl úplně super, ty vole. Já mám na něj dobrý vzpomínky. A tak úplně. Aha, tam jsem jako jenom zdravil. Proč to má tolik zhlídnutí? Perník? Perníku, WTF? Čere, minimum jeden, maximum 10. 24. Já dole fíjku, tak ještě jednou. Perník, dělej, ještě jednou. Ale ono víc tam nejde. A já jsem koukla tam mi maximum 10, ty vole. Ježišmarja. To si moc dobře pamatuju. Já hodí kako, to nebudu pouštět. Cože? Dobrý, já jsem se bál, co zase řekne. Ah! Dobrý, to nebudeme pouštět, okej, okay, to nebudeme pouštět. To taky nebudeme pouštět. Amen, přesně amen, a konec. Všimte, zdraví tě! Ty seš pičatý. Ach jo, vole. Počkej, co tady je za nejstarší, kámo, to by se mohli ale dát. Já bych chtěl od nejstaršího, to se nedá dát? To se nedá dát od nejstaršího? Ne, tyhle, to je škoda. To bych se podíval. To by mohlo být popíči, kdyby jsme se podívali na ty nejstarší. Pok, to vím, co to je. Co to je za klip? No, tak to je v hajzlu. Ty pičo! Já vidím ty bomby, jak se vlítají. Bum. Já si lehnu. Aha, tak už tak. Ahoj lásko, zrovna jsem pojmenu. Hej, kdybychom se přestali ozývat, jsme mrtví, letí na nás A10, kdybychom se přestali ozývat, tak čus, jo? Monitore, prosím tě. Kámo, letí na nás A10, kdybychom se mohli přestali ozývat, no a my jsme dostali jakoby, no. Jako co si budem, no? Prosím. Minus 69 na rampě. Já se zkusím píknout. Mlady. Smoke the med. Grenade out. Máš to? Můžu jít. What? Prosím. No ale snažil jsem se, vole. Žalud to víme, co je. To taky víme, co je. D-troll? Co to je? Tam dá, vole. Ahoj, ne, Mori, jsi nejlepší youtuber a mám tě moc ráda. No, já vám poděkuji, jsem se to chystala ti říct, že věřím tomu,
že jsi velmi hodný člověk, který to má v životě a v hlavě srovnané. Tvoje videa s klukama jsou super, a jinak ahoj tady dítyče úráku skurvenej. Já bych ho zabil. Já bych ho zabil ten moment, jako fakt bych ho zabil. Já bych ho normálně zabil. Mori fail, OK, dalšího Mori fail. Dalšího z Moriho failů. Jo, vím co to je, no, ježíš, to bylo strašný, no. Teraz pojď do lava. Ty počkej, tam jsou šutry jako kráva. Ježišma. Ach jo, vole. Kamu, můžeš mi říct? Kamu, on se vlastně do province. Tam byl nějaký přes kterýho jsem přeletěl? Trpajzlík. To mi trošku něco připomíná. Hej kluci, potřebuji lidi, ale kdo ty lítají, ty vole. A Amory tam. Jarno! Jarno! Davíku, ještě jednou se tam pochytne, že jdu blbě a dám ti pěstí, ti to jasný, vole. Skill s Jarnou, ty vole. Proto nebudu tam dát ani náhodou. Čo? Ne! Já jsem to posral. Tomu pak můžem kouknout na otisky. Ten pípa, kde? O, ten jsem nechal ležet u tý knížky, snad. To jsem nechtěl říct, vole. Jdeš? Jdeš? Ne, mám ho, mám ho, mám pípák. Jdu na mori, jo. Hůž, hajzle! Hej, chlapci, já už se nemůžu moc hejbat, já jsem tam tady v kabele špatně. Tady vůbec není, ale tady není. Odstup, satané, mám krucifix! Se fakt čekáš, jak funguje. Co to je za ten, za klip? Randle, co to je? Si, kdo je, hej, dáme si, kdo jako, kdo neřekne žádnou narážku na Slováky, když tady bude drak. A mě se směje. Janu narážku na Slováky, když ten nará. A mě se směje perník, vole, když se mi to stane. Jistě, jistě. Ale já tady jsem hned na posměch všem. Aha. Perníku sej smrt. Perníku sej smrt. Perníku sej smrt. Perníku sej smrt. Kolikrát ti Moris v minulosti řekl, že jsi zmrt, perníku? Tady jsme byli. OK, co je tady? Tohle si pamatuju tady ten klip. Ty vole, co to je? Co tam řekla Míša? To nesnáším ten krumpáč, ty vole. Mě víc práce než užitku, ty vole. On je strašně sprostá, já jsem jí strašně zkazil. Už jsem jí to taky říkal, aby to uklidnila. Zapatý Moris vype... Ukaž ten skill! Mohli bysme dneska dát CSko. Omega lul, kutí letim. Vemte si co chcete. Běž na mít, prosím tě. Čau Mori, jak se vede? Hey Serino! No, let's go. Let's go! To jsme ještě starou židli. To mi to ne, vole, to je úžasný. Dělal z vole. Ani nevím. Počkej, ej, ty pičo! No to mi ani neříkej, vole. Jdu zvětši, vole, počkej. No pičo! Kámo, já jsem fakt ale běhal, jak kdybych byl zapatý, já jsem prostě běžel kam, kde jsem všude viděl. Kubíku, děkuju moc za ty dva měsíce, resabu, velký blížit tobě, smekám klobouček, děkuju ti strašně moc a víte mi znova zpátky, velký blížit tobě, děkuju moc krát, chlape, děkuju moc krát, ty dva měsíce, pospory, děkuju. Zapatý kokot. Jo, tohle nebudem. Vstávání dřív? Počkej, co to je? Strašně moc mě z domu jako podporujete, abych takhle streamoval a vstával dřív. Nezvládnu jsem to stejně. Ach jo. Já jsem uklipnutý. Počkej, blbě. Ne. Na pozici říče. Jsi se za rank? Já jsem šerif teď, myslím. Nice. Pardon? Jo, ne, jako, za to jsem já nemohl, když mě dýv odstřelil, že jo? To nebyla moje vina.
A to, že jsem se čtyřikrát překulil, to se stane taky někdy. Tady se nevybourám, ne? Tady se nevybourám. Jo, hele, je to, že tady ta čtyřkulka jde 70, když tam je 20. No, to ještě nic se stalo, prostě někdo klipoval. Vrtulník 2... Ale ne, tady jsem nebouk snad. Dámy a pánové, vítám vás. Mare čtyřkulka po druhé. No zašitý, jo. Takže si máme koukat na jeho stream a smát se mu. To je smrt. Prosím. Let's go. Ach jo, tohle je klip, ty vole, století, fakt. Strašný, vole. Nemáme jo, tak to je v pohodě, to je v pohodě, ale těma základnu. Tož tady ty lidi klipují tolikrát. Kdy otvíráš šuplík? Zkusila jsem hodit příbor. Jo. Hej, a to jsem nějaký pokusný králík. Tady, jo, teď jo. Hoď příbor na zem. Ty kurvo. Co to bylo? Myslíš, to byl ten příbor, nebo co to bylo? Jo, ten příbor má 20 kilo. Příbor má 20 kilo. Ach jo. More 10k donate. Taky legendární. Pinky. Ne, fakt to nešlo, kámo, to bylo formule. Dostal jsem dvakrát. Přes 10k nebo 10k donate a to bylo od té stejné osoby, jestli mají Pinky, no. Ta už jsem taky, minule tady byla jednou, fakt jako, jakoby, když jsme dělali ten streamek s tou charitou, to tady byla, ale už jsem jinak jako, nestavím, říkal, že má hodně práce, no, škoda. Kutílek nikdy nedal na 10k, ne. Trouba, OK. Košilka. Myslím, že narážka se Sterakem, ale když tam slyším košilku. Neklipuj ty to prosím vás Sterakovi, ale on už má rozepatou košilku jak Sterak. Jistě? U těch 8 let asi jo, ale ne, ty vole, jakože jeden není... Ta webka, ta moucha na tý webce, ne... U těch 8 let asi jo, ale ne, ty vole, jakože jeden není... Svině jedna. Čubla svině, vole, pak dostala taky. Kde mám to pití? To co je za klip? To je takhle slyšet, ty vole! To je takhle slyšet! To mě... Já jsem si položil pití vedle toho, pak jsem ho nemohl najít, já debil. Kámo, tohle není tak slyšet, proč jsou tam ty luly, kurva? Co to znamená? Tohle si taky pamatuju. To vidíš, tak budeš bez. To nevidíte, či to? Lásko, lásko, tak, co? Aaaaaah, proč mi to? Jinak Scooby-Doo nemluví, viděl jsi reklamu, co jaké jsem posílala ježiši? Na i... Proč se tohle vůbec stalo, to jsem vůbec nepochopil. Turbokábel? WTF? Čete, proč se mi tam smějete? Tady tu nevyskou. To bylo nějaký rychlý, ne? No bylo to šlo dneska rychle. Aha, zrovna jí vedu na náš projekt. Já jsem tomu tam hodil turbomotor, víš? Pořádně jsem zatlačil tý koko, ten nadlítnul jsem. Takže to už jsi zpátky, Mori. To mince za klip. F pro Pepiče. Když Pepič neumřel. To prčit. To by. Ale jsem si chtěl postavit střechu. To mě posel. Ne. Jo, tady jsem byl drsnej, no. Dobrý, tak asi jdeme dolů. A jsem mrtvý. Nic nebylo. Mori, na co jsi umřel? Vtip 2. Co to je za vtip, ty vole? Co to může být za vtip? To by mě zajímalo.
Forko, děkuju moc za ten sabík velký, přišel tobě smykám klobouček a vítej mezi náma kreténama, doufám, že se tebe líbit, děkuju ti strašně moc, chlape, velký přišel tobě a vítej tady, děkuju moc, děkuju, čete, co to je za vtip, je to špatný vtip? Do it? Ne. Prostě Drago je něco jako Maja, vole, jo? Jo, šapuji, to je ono, chapuji. No, na Southwest, Southwest od nás, Southwest od nás. A já zároveň nechci, aby si byl, startuj už. To je stejný klip, to víme. Zpěvaně. A že tak jo, aha. Skákeš, ne? Já už nevím. Řekl bych vám, nevím sám, hop a skákal dále. A pec nám spal. Co to je, ty vole? Já to někdy jsme byli opilí a my jsme neměli ani jeden panák. Ach jo. Ježíš, to jsme ještě hráli s Pepou, kdo si zdravíčko. Pamatuje? To je můj kamarád. Hasilo, děkuju moc za ten Twitch Prime 2 měsíce. Velký blížej tobě, smekám klobouček, děkuju za ty 2 měsíce podpory. Velký blížej tobě a vítejte mezi náma zpátky a zdravím tě taky. Děkuju moc za ten 2měsíční sabik Twitch Prime. Děkuju moc, děkuju. Ale dolů to pojede, Pepo. Já jsem neviděl, jak tam dát redstone. Jak mám jde jako dát redstone? Jasně, chápu. Chápu, počkej. Chápu. Víš, co to je redstone torče? To je ta červená torče, jo? Jasný, už to tady dávám, podívej. Počkej. Já si prdla, že snad to jen tak hodil prostě. Mori! Já si myslím, že to... Já si myslím, že to vsákne! Mori! Kámo, jak tam Pepa neprocítil to mori, to je jako, to se musí uznat. Mori! Mori! Počkej, já si to, musím nejdřív vytřást ty semína. A tak jsem řekl semína místo semínka! Morio leknutí, za to, to už asi ví, ne? Za svou vlast umřu, no to je taky ty vole, to je taky timing jako svině, vole. Za svou vlast umřu. A vůbec. Mori, 230. Mori, dám. Jay, ty idiotinový alert. Teď jako udělal tohle. Tak co? Ty vole, co? G! Vole, to je debil! To je debil! Co jsi to tam dá? Nechci tady ukazovat kapa. Ježíš, to je ten můj PayPal. No já jsem byl úplnej kreten. Nechci tady ukazovat a já jsem měl zapnout. No to... to... Ach jo. Taký klip, vole. To... Nedávajte tam... riskovat život, ty vole. A to pak nemůžu ani prostě svíženě a dětem, ty vole, koupit polívku, jo. Ne? Prostě nám toho generálu... Naše žena! Jak svíženě, svý dítě! Je to snad naše žena! Naše dítě! Vole, btp! Horio, reakce na Bidžiho. Bidžiho. Matika by Mori a je. No jak... Musíš mě dát spíš kakao. Kámo, já to GTAčko už nebudu hrát, vole. Já už to nebudu hrát, nebudu to hrát, co v GTAčku. Protože musíš poškat. Ale ne, to je strašný klip. To ne. Lulv? Co to je? Léčit toho, že jo? Do hajzlu rádi buch. Zase Wikipedie, tak zase efekt arabský, známý také například. Okej, okay. Budu poslouchat.
Houbička, jo, to víme, co je za klip. Mori se podělal, to bude něco. Ježíš, tohle je škoda, že mi to smazali ten záznam, ty vole. To je taková škoda. Co je? Děláš to ty nebo já? Koukej. A nepoučil jsem se u Davíka. Jožiši. Vlastně máš to tam strašně moc. To bylo dobrý klip. Mori plus, co to je? Jo no. Viď? Chcem být jako ty! Okej. Okay. Chudák Míša, nech toho! Tohle bylo top! Jak jste s tím prostě, nic se neděje. Jsi vedle něj a vytáhne to z něj, vole. Ne, no vidím, jak to dává nad sebe! Mrtky si zdraví mě. Tohle byl super klip. Tohle to byl super moment. Ani nevíš, jaký se... Počkej, co? Ne! No teď, kamo, já jsem normálně... Kamo, ani nevíš, jaký já jsem teď byl hacker. Normálně jsem mačkal čudl... No teď, kamo, já jsem normálně... Kamo, ani nevíš, jaký já jsem teď byl hacker. Normálně jsem mačkal čudlíky, zlašoval jsem, vypínal jsem, reinstaloval. Hacker CD, ty vole, fakt, idiot. Já jenom perníku, jdi do prdele. Aha, ještě jenom perníku, jdi do prdele. Aha, ještě jenom perníku, jdi do prdele. Aha, ještě jdi do prdele. Aha, ještě jdi do prdele. Aha, ještě... Jdi do prdele. Pardon. Jsem se nechal trošku uníst, perníku. Kurva. Já bych chtěl klipy. Tyve, to už musím sjet jako hodně dolů. No tak, zraně tě víte na stream, ahoj. No však pojď. Perníku, jestli mi uděláš nějakou píčovinu zase, vole. Tsuki a jeho míč, kámo, to je taky dobrý klip, to je mega dobrý. No, tam jenom běž, ono jo, je to odpál. Jo, jsem před morem. A jo? Jo, jenom běž. Čau, Tsuki, Prej, tak jenom běž, tak jenom běž, až říct to tam. TF. A jo? Jo, jenom běž. Čau, Tsuki, rozpadodí. Když se postaral, OK. Co je tohle? Johnny Zrendi, ahoj. A dám to. To teď to dáš, pojď. Ej, ale co to je? Bohuňa. Teda to byl někdo jiný, určitě. Tam jsem bol. No ale nebyl. Co tady to? Moje... Ježiš, to je ta... 10 sekund tančil na mojí mrtvole. Chtěl bych 4 řízečky, k tomu 2 smažený sejzíčky, kůku hranolku, možná, že by tam mohly být. Ach jo. Týr, sabawána, dějí hodně velký blíž, vítej u nás. Zmáčknu spoušť. Smekám klobou. No já nenávidím tak tady ty troly. Z kotle z pece. Kdyby já bych mohl zajít trošku dál a podívat se, co tady ještě je. Hajzl? Jaký hajzl? Donovti pálci? Náhodou to bylo dobrý, ty vole, já jsem se dostal peníze, musíš to brát vždycky znát, hle. Co je tohle? Kdo ví? V pohodě pod mene? Hej, kluci, mě už chybí jenom finish. Mori, nic jsem neviděl, rozumíš? Já to viděl! Mori, pod mene, omluvám se ti jiný. Okej. Klip. Vrátí to reálně, normální. Kurva je mu 16 let, ty vole. Vůbec nevím, ty vole, co je za klip. Mori versus Gas. Amerika!
A matka, co dělá Moria? Ty vole, ne, nestřílej se! Ty zmrde! Moria je drsnej nějak. Ty kurvo jedna. Kde to vidím, kdo vyhrává? To nevím, kámo. Jinak Esterko... Nejlepší moment? Já už nic tam bude. Takže to bude trvat dlouho, ale to je v pohodě. Já fakt, to nejhorší, co se nám může stát, je, že se nám to nějak strašně vyjebe. Já se jdu podívat na jeho stream, co se tam děje. Kde je Cuky tady? Tady z toho kraje, tam vidíme to. Rozumím a prosím tě, vypni si už tuto log nastavení, protože mluvíš dvakrát. Ach jo, vole. Já mám někdy takový momenty. Za sraní Slováci. Protože Slovák není rasa. To není rasa. Co děláš? Kámo, proč? Tak dík, zkazil jsi mi závod. Zkazil jsi mi závod. Co? To jsou strašně starý streamy. Neřeknu ani slovo. Co to zase je? Ten, kdyby se mě zeptal, kam to můžu udělat, kdyby to udělal tady. Dobrý, ale mě neřeknu, co to dělá? Neřeknu ani slovo. Ty vole, mohli byste se podívat na Klauda? Nějaký jako... Mohli byste se podívat na Klauda, dneska reagoval na můj... na moje studio video, já jsem tam přišel, hned jsem zase odešel. Protože jsme natáčeli, to byste se mohli podívat, co čete? Čete, mám od Czech Klauda odběr a like. Kamo, já si myslím... Aha, tak to je fakt, to je super klip. Moriho logika. Kamo, tady slyším taky zombíky. Když to prokupu, tak se jaka prokopu. Kamo, tady slyšte taky zombíky. Když to prokupu, tak se jaka prokopu. Tady když se prokopu, tak se jaka prokopu. Ty je Mori, ale ty seš dobrý. To je... Dej mi kebab. Můj starý diamant, dej mi kebab. Já jsem pan nikdy retard úplnej. Morio smrt, čete, měli bys zase někdy začít hrát hardcore. Neučili, že nemáš skákat na lidi. Ty večer to bys ale měli, ne? Čete. Čete. Co kdyby jsme zase rozjeli to, že bych konečně dokončil hardcore Minecraft. To bychom ale mohli, ty kokos. Protože snažil jsem se o to 2 měsíce, ne, snažil jsem se o to tak 2 týdny. No a dopadlo to tak, že začal miner, takže takže tak, no. Takže jo, jo, dáme to někdy. Dneska ne. Ty krávo, to jsem málem byl mrtvej, jakoby, no. Tam jsem byl málem mrtvej. To je proti tý Natálce to video, to je super. To, co se mi taky líbilo. Tady už jsem byl skoro jako v háji. Úplně jsem si myslel, že už prohraju. A najednou... Oh, mám, ty vole, mám! Yes! Yes! To bylo dobrý. To bylo dobrý videjko, to se mi líbilo, to bych měl točit taky častěji. Já se na to vyzeru. Kdyby někdo dělal takovýhle tyty. Proč brečím? To tam prostě běhli ten. A ten dítem bude říkat ne. Kam já bych si zahrál Among? Lít háhne. Mori, jak budou zítra fungovat ty zítřejší ceny? No jako mi normálně zapíš do počítače a oni fungujou, jako tak nějak, aby to, asi tak, no. Jakoby normálně USBčem to zapojíš do počítače a oni pak fungujou.
Nebo jak jsi to chtěl slyšet? Kus klávesnice, bouch jsem do té bomby, spadla mi přímo na hnát, já bál jsem se, že spadne na zem a rozbije se, že jo? Dobře, teď si v klidu otevřu tuhle růžovou bombu. Nic se nestane. Jo, nechte mi dejchat. Tak, Mori, otvírám bombu, jo? Hele. To je kusovaná. Ne! Namyšlený jak hail, WTF? Napíšu, mi ani telefony nebere, vole. Smovit ale na YouTube je namyšlený jak hail. Nějaký Marvex, ty vole, tak. Jaký dis? Tylko jedno v głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.